Krupce existuje a je poměrně aktivní raketomodelářský klub. V zimních měsících, kdy neprobíhají různé soutěže, jejichž jsou jeho členové účastníky a často i organizátory, zde uspořádali takzvanou modelářskou školu. Ta probíhá už od začátku ledna, každé pondělí, někdy čtvrtek, pátek. Pro děti právě děláme buď modelářskou školu, to je pro první stupeň, nebo modelářskou školičku pro mateřské školy, pro děti z Krupky, ale modelářská škola je nejen pro děti z Krupky, ale i máme děti ze základní školy Chabařovice a přihlásili se také z dětského domova z Duchcova, že chtěli přijet teď v sobotu, ale bohužel máme chřipkovou epidemii, takže přijedou za 14 dnů. Modelářská škola klubu v Krupce zapadá do rámce pracovních činností a výtvarné výchovy na základních školách a pomáhá je rozšířit. V rámci pracovních činností děti se mají seznamovat s různými druhy materiálu a mají také využívat svoje ruce k tomu, aby dokázali něco vyrobit. Zároveň je to i jako výtvarná výchova, protože mohou použít svou fantazii a ty výrobky, které dělají, tak mohou si nakreslit. Dalším krokem dětí v modelářské škole byla výroba jednoduchého letadélka. Děti se zde také seznámily s leteckým simulátorem. Tady si některé z nich občas uvědomí, že je letecké modelaření baví. Někomu se to zalíbí a do modelářského klubu začne chodit. Základním smyslem modelářské školy je děti více přilákat k vlastní tvořivosti a ručním pracem. Základní je to, že pracují rukama. Je to složitější, děti umějí málo s rukama pracovat, tak to by mělo dětem pomoci a právě proto, aby nezůstávali jenom u těch počítačů, ale aby se snažili dělat jakoukoliv činnost. A já říkám, modelařina je pro všechny děti. Nemusí to být zrovna ti, co jsou jenom vynikající ve sportu, ale tady, jestli si udělá raketu nebo letadlo za hodinu nebo za 3 hodiny, nikdo ho nevyhodí, protože to je na základě, jak on, jaké dispozice má to dítě. Návštěvu dílen klubu a jeho modelářskou školu postupně raketomodelářský klub nabízí školám v Krupce a okolí. Pokud nějaké dítě tato činnost a modelařina zaujme, rádi ho zde uvítají i potom. Děti sem pak mohou přijít i s rodiči.